Aktualita dne, tentokrát z Vimperka. Střední škola Nerudova a základní škola Smetanova se rozhodli vybudovat kosmodrom. Společně s nimi se na tomto projektu podílela firma Rodeschwart. A jak probíhala vlastní výroba? Úsilím naší společné práce byla vybudována veškerá zařízení pro transport a vypuštění rakety, tedy dopravník s odpalovací rampou a obslužná věž. Nyní vidíte proces při vzniku rakety v našem závodu. Vše vyrobeno z místních zdrojů. Sledujete finální sestavení rakety, pro kterou je již připravený dopravník s odpalovací rampou. A nyní začala přeprava rakety k obslužné věži pomocí výkonného servopohonu. Tento mnohatunový kolos je potřeba přesouvat s největší opatrností. Z toho důvodu byla zbudována zpevněná dráha. Jak sami vidíte ze záběrů, celý proces je plně automatizovaný. Raketa právě dojela k obslužné věži a je pomalu vstyčována do vertikální polohy. Naprogramovaný proces vrcholí sepnutím spínače vertikální polohy. Vše je v pořádku a nic nebrání startu rakety. Právě byl spuštěn odpočet. Motory zažehnuté. Ano, ano, nádhera, bravo, letí, vzdaluje se. Historicky první start rakety z Vimperského kosmodromu se vydařil. Tým Vimperských škol a firmy Rodeschwart se dne 31.5.2021 nesmazatelně zapsal do dějin Jihočeského kraje.